asi všichni víme, že školu čar a kouzel v Bradavicích založili čtyři největší kouzelníci a čarodějky své doby. Godrik Nebelvír, Helga z Mrzimoru, Rowena z Havaraspáru a Salazar z Miozel. Kromě samotné školy a kolejí, každý z nich se nechal alespoň jeden předmět, který byl nadále vzácnou relikvií. Některé zůstaly na půdě Bradavic, jiné kolovaly mezi sběrateli a jeden z nich byl dokonce považován za ztracený. O všech předmětech, které vytvořili a o jejich schopnostech si dnes povíme v dnešní Potrově hodince. Než začneme s hlavním tématem videa, rád bych jako vždy poděkoval všem členům, kteří finančně podporují kanál a jejich jmenný seznam najdete na konci videa. Stejně tak chci poděkovat všem, kteří podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám video bude líbit, moc mě potěší, kdybyste dali like a případně budu rád, když dáte odběr, pokud vás videa o světě čar a kouzel zajímají a chcete je sledovat i nadále. Začneme s kolejí, které se knihy věnují nejvíce, hlavně díky tomu, že do ní chodí ústřední trojice hrdinů. Samozřejmě jde o Nebelvír. Godrik Nebelvír pro svou kolej vybíral chrabrost a tak to, že jeho nejznámějším předmětem byl meč, nezní zas tak překvapivě. Jeho meč byl skut skřety v 10. století, autorem má být skřet jménem Ragnuk I. Meč je ze stříbra, po stranách má osazené rubíny a těsně pod jílcem je rovněž vyryto Nebelvírovo jméno. I toto trochu rozporuje skřetí teorii, že meč jejich králi ukradl. Tento problém je vlastně trošku složitější i díky vnímání vlastnictví mezi lidmi a skřety. Skřetí zvyk považuje za majitele vždy výrobce předmětu, i když jej někdo odkoupí či dostane darem. Mají jej tehdy v uvozovkách jen v pronájmu. Podle legendy se Ragnuk pokusil meč od Godrika získat zpět, ovšem Nebelvír skřety pomocí hůlky odrazil a vzkázal po nich jejich pánovi, že pokud se jej pokusí ještě jednou ukrást, meč použije proti ním. A tak zůstal v jeho rukou. Později ho zřejmě zanechal v ředitelně, případně někde jinde ve škole, protože nemáme zprávy, že by za jiných okolností hrad opouštěl. Co se týče schopností meče, jeho základní vlastností je, že ho posilují látky, se kterými se setká. Přijal proto bazilišku věd, když jim Harry tohoto tvora probodl. Stejně tak je meč velmi odolný a za celá staletí se nezdá, že by na něm cokoliv zanechalo nějaké negativní stopy. Zbraň má také jakousi inteligenci, dokáže reagovat na výzvu o pomoc, pokud o ní žádá někdo, kdo skutečně patří do Nebelvíru. Díky tomu se ukázal právě i Harrymu v tajemné komnatě nebo Nevillovi na konci 7. knihy. Kromě meče bývá za majetek Godrika Nebelvíra označován i moudrý klobouk, respektive původně mělo jít jen o obyčejnou pokrývku hlavy, kterou Nebelvír poskytl k vytvoření výběru studentů. Moudrý klobouk má na tomto kanále své vlastní video, kde jsem jeho fungování rozebíral. V rychlosti však můžeme říct, že v sobě skrývá velkou část moudrosti zakladatelů a pomocí nitrospitu je schopný prohlédnout hlavu a duši studentů, tak aby dokázal správně vybrat, do které koleje je zařadit. Druhým mužským zakladatelem školy čar a kouzel byl Salazar z Miozel, který se asi nejvíce odlišoval od zbývajících třech. Vybíral ke studiu jen studenty čisté krve a neštítil se černé magie. Vytvořil také tajemnou komnatu, o které ostatní zakladatelé nevěděli, a do ní ukryl baziliška, který měl očistit školu od nečistokrevných obyvatel hradu. Z jeho pozůstalosti můžeme jmenovat pouze zlatý medailon, který po jeho odchodu skončil v rodině Gontů. Rodina si ho vysoce cenila, což dokazují i poslední mužští potomci Morfina Royvol, kteří přestože bydleli ve špinavé chatrči, takto hodnotnou věc nikdy neprodali. To udělala až jejich sestra a dcera Meropa, když čekala syna a byla v zoufalé situaci. Proto také skončil u Borgina a Bergse a odtud zamířil k bohaté čarodějce Smithové. Nakonec však skončil v rukou právoplatného dědice z Miozela Toma Redla, který z něj vytvořil Viteál. O jeho schopnostech ovšem nic moc nevíme. Hepzibah Smithová sice uvedla, že je obdařen kouzelnými schopnostmi, ale nikdy ji nestudovala. Víme ovšem, že otevřít ho dokáže pouze hadí jazyk, proto se také šíří teorie, že by v něm mohly být ukryty informace o tom, jak otevřít tajemnou komnatu. To však není nějak potvrzeno. Samozřejmě jako Vitál pak medailonek působil negativně na duševní zdraví nositelů. To však už nesouvisí s jeho původními schopnostmi, které zřejmě zůstanou zahaleny záhadou. Dostaňme se ale zase o kousek dál, k první ženě, která stála u vytvoření školy čar a kouzel, Helga z Mrzimoru. Tím, že její kolej je možná tou nejopomíjenější v příběhu, tak ani ona není předmětem mnoha diskuzí, a tak o ní víme jen málo. Byla však zřejmě velmi milé povahy, nebrala v úvahu původ studentů, dokonce nějak zvlášť nevyhledávala jejich jiné přednosti a byla ochotna učit všechny bez rozdílu.
Zřejmě měla v oblibě magické tvory, především skřítky, a pravděpodobně právě ona stála za vytvořením radevické kuchyně. Dědictví po ní si rovněž odnesla její rodina a dostalo se tak až ke zmíněné Hepzibě Smithové. Ta kromě medailonku měla v trezoru i pohárek, který měla vytvořit právě Helga. Šlo o malý zlatý pohárek z oušky, který měl být obdařen magickými schopnostmi, které však nejsou nějak blíže specifikované. Hepzibě nikdy předmět neprozkoumala natolik, aby mohla říci, co dokáže. Možná z úcty k původní majitelce. Můžeme vycházet vlastně ze samotného předmětu, který přímo souvisí s jídlem. Bylo by tak kouzelné, kdyby byl například schopen vytvářet nějaký pokrm, či pomáhat skřítkům v kuchyni k jeho přípravě. Dle Gempova zákona ale víme, že není možné jen tak z ničeho vyčarovat jídlo. A pokud by toho byl pohárek schopen, šlo by o neuvěřitelně mocný a vzácný předmět. Poslední a čtvrtou zakladatelkou bradavic byla Rowena z Havraspáru. Žena, která si zakládala na moudrosti a kreativitě, kterou od svých studentů vyžadovala. Moudrost řadila velmi vysoko a právě s ní souvisí i její relikvie, kterou po sobě zanechala. Jako jediný ze zmíněných předmětů byla ale jeho existence nejistá. Hledat její diadém se pokusilo mnoho studentů, učitelů a vlastně spousta dalších lidí, kteří o něm slyšeli. Ovšem nikomu se to staletí nepovedlo. Každý, kdo se jej nasadil na hlavu, měl získat větší inteligenci. Rowena se snažila před světem utajit, že o tento předmět přišla, a to prostřednictvím vlastní dcery. Nedozvěděli se to ani ostatní zakladatelé. Mladá Helena záviděla pozornost, kterou si jí dostávalo. Možná se jí příliš nevěnovala její matka a tak utekla s medailonem pryč, do albánských lesů. Když však Rowena onemocněla, chtěla dceru naposled vidět a usmířit se s ní. Vyslala za ní jejího bývalého nápadníka, aby ji přivedl. To se ale nestalo a když se odmítla vrátit, ve zlosti ji zavraždil. Diadem tak zůstal ukryt ve vykotlaném stromě, kde jej o stovky let později vyzvedl Lord Voldemort, aby z něj učinil další vitál. Závěrem bych chtěl ještě přidat další dva předměty, které zřejmě společnými silami zakladatelé vytvořili. Jde o pero přijetí a knihu vpuštění. I těmto předmětům jsem věnoval samostatné video, na které se můžete podívat v odkazen v kartě. Jde o předměty, které de facto vybírají, kdo bude moci na školu nastoupit. Pero vždy zapíše jméno dítěte do knihy, pokud jeho kouzelné schopnosti jsou k tomu dostatečné. Může se tak stát hned po jeho narození, nebo kdykoliv v průběhu prvních 10 let života, nebo vlastně 11 prostě do nástupu do školy. Nemáme ale jistotu, zda to byli opravdu samotní zakladatelé, kdo tento systém ukrytý v jedné z bradavických věží vyvinul. Já doufám, že se vám video, ve kterém jsme se snažili nějakým způsobem shrnout předměty, které po sobě zanechali zakladatelé školy, líbilo, a pokud ano, budu velmi rád, když zanecháte like a odběr, jak už jsem říkal v úvodu videa. Rozhodně mi můžete napsat, pokud jsem vynechal nějakou informaci, která tady nezazněla, ale bohužel těch informací není nějak zásadně velké množství a zase na druhou stranu jsem to nechtěl natahovat nějakými informacemi o zakladatelích samotných nebo prostě opakovat příběh kompletně o tajemné komnatě, se mi zdálo zbytečné a tak podobně. Prostě jsem chtěl jenom shrnout to, co víme, a třeba jsem něco vynechal, tak jestli ano, tak budu rád, když se to dole objeví. Pokud máte také nějaký nápad, co byste chtěli vidět v budoucnu, napište to také dolů do komentáře a já doufám, že se společně setkáme u další Potrovy hodinky, magické sedmičky nebo u jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.